Dozvěděl jsem se, že se na naši školu něco chystá. Vaši úhlavní nepřátelé, dobře je znáte, plánují vyhodit školu do povětří. Musíte jim v tom zabránit. Nejhorší jsou Joker, Loki a Star-Lord. Musíte získat tento čip. Jak ten čip dostaneme do školy? Nechce to na mě, to už jsem vymyslel. Sami si ho tam nesou. Tohle hodíš tomu zelenému do pití. Zbytek je zařízený. Co ho tak naštvalo? To je naše šance, jdeme tam. Jo, jdeme tam! To je čip? Ne, to je bomba. Ne, to je čipová bomba. Tak já zrhám.